kultury a architektury, proto v jeden večer dokážeme uspořádat i dvě akce na obdobná témata. Ta první, která byla ohlášena teď na 16. hodinu, se týká vlastně takového setkání, takové seance na téma architektury z Lína, kde nám tři osobnosti okolo architektury představí. Co to říkáte? Jakýho z Lína? Od pána si nevšímejte. Kteří nám představí svůj pohled na architektury, že se ty pohledy, respektive původní zadání bylo 10 obrázků, na kterých nám představí, co architektura je. A jednou obrázku, co architektura není. Ale nebude se to týkat Zlína. Nebude se to týkat do omylu. To se týká architektury obecně. Nikoliv Zlína. Dotazy budu na to. Dotazy mohou být i na to. No to už jo. Ale že jako správný kluci nedodrželi tohle zadání. Počkejte, to zadání se vymyšlete já. A bylo to, že bude 10 pohledu na to, co je architektura obecně, nikoli ve Zlíně. Tak první bude pan Jiří Kotalý, pan docent historik architektury, který vám ukáže svůj pohled na co je architektura a co není architektura. Druhý svůj náhled představí Pátopustrádeček, architekt a třetí ven architekt pan David Vávra. A já budu točit ze scény. Ještě jsem chtěl říct, aktivita. Na magistrátu aktivita vzešla od pana primátora, který byl iniciátorem této akce. Nakonec to vzniklo taky živelně dneska během procházky s Línem. A že od 18 hodin navazuje vernisáž výstavy nakladatelství Foibos, slavní tvůrci moderní architektury Zlínského kraje. Jehož panely už si můžete prohlížet a to bude zase další aktivita, kterou vám tady přítomní tvůrci představí od 18 hodin. Tak to je z mé strany všechno a děkuji za pozornost. Tak hezký podvečer. Já jsem historik architektury a já jsem si teda vedovo zadání samozřejmě jsem ho pochopil zase jinak. Takže já jsem to vyřešil tak, že mám jako představit 10 nejlepších architektur světa. To ten. A jednu blbou. No počkej, ale to si vymyslel ty tu blbou. Tu blbou jsem vymyslel já. Sedl jsem si po dvoře v letě a koukal jsem takový seznam, měl jsem jich 60. No tak jsem škrtal poctivě, až jsem došel 10 a ty mám všechno tady a máme na to jedy, který mám zbírá. Já, takže těch 10 se vám pokusím tady nějakým způsobem představit. Začínám Parthenonem. 438 let před naším letopočtem Perikles, architekt Iktinos Kalikrates, socha Feidias, oktogonální hypostyos Perikteros. Překládej to rovnou ještě. Penterický mramor. Ale tenhle obrázek je z knihy Le Corbusiera, Verzin architektur, což je základní vlastně kniha moderní architektuře, přeložitelná k moderní architektuře nebo směrem moderní architektuře a podobně. A tam on srovnává genialitu Parthenonu a genialitu moderních automobilů v duchu funkcionistické myšlenky, že architektura je věda a stavba je dokonalý stroj. A on tvrdí, a je to pravda, že Parthenon je absolutně dokonalá stavba z hlediska proporcí, rozměru všeho dalšího. Můžeme dál. Já jsem barokář, takže dvojku mám. Váhal jsem mezi Borrominim a Guariniem, což jsou dvě takové jména italských architektů, v 17. století, vybral jsem si nakonec Guariniho,
To byl kajetánský mnich, který se věnoval matematice a jeden jako z mála pro nich si všiml, že ona, ta gotika není úplně marná a že třeba islámská architektura je zajímavá a různý vlastně principy, konstrukční průniky ho natolik inspiroval, že tvořil několik takovýchhle staveb. Tohle to je kostel San Lorenzo v Turíně, dvorní chrám 1699 zhruba, kde jako vlastně propojil tyhle ty všechny vlivy, souvislosti a stal se takým vlastně praotcem barokní gotiky. On navrhl i kostel pro Prahu 1679, který nebyl realizovaný, ale ten plán tady byl a čeští architekti se od něj poučili a na jeho základě potom vznikly všechny ty krásné stavby, Dinsdorferovský, jako je Břevno, Markéta, svatý Mikuláš a podobně. Můžeme dál. To byl jeden z těch, který předcházeli Santini. Jan Blažej Santini Eichel je architektonický genius, který v top ten prostě chybět nemůže. Já jsem si vybral asi tu nejznámější, nejslavnější kostel na Zelené hoře, památka UNESCO, stavba, která měla oslavit nového zemského světce a stavba, která je plná neuvěřitelných symbolů, významů, souvislostí, geniální smysl pro variace, hudební inspirace, architektura, skamenělá hudba. Kladím se Santinimu a děkuju Vávrovi, že mi splnil můj životní sen a v šumném žáru jsem si zahrál roli architekta Santini. My to rádi kunsthistorikům děláme, tohle. Můžeme dál. Tohle je taková moje, řekněme, opravdu intimní osobní záležitost. To je malý poutní kostelík kaple jména Pane Marie na Lomci u Netolic, nedaleko Vodňan. 1690 základní kámen, někdy 1704 dokončeno. Na paměť porážky Turků u Vídně, s takovým velmi pozoruhodným tvarem, který možná nějakým způsobem právě evokuje ten islám a nějakou takovou, jako nějakou prostě nějaký turecký stan nebo něco takového. Ale v neuvěřitelné souvislosti je tak urbanisticko-krajinářský. Tam je 7-kilometrová alej, 6 řad lip, spojující rybník, kapli, zámek a uvnitř je svatopetrský tabernákl a ten, ta kaple vlastně s chránkou nad tím centrálním oltářem. A to všechno je pro mě i takovým symbolem toho, že nejenom ta velká díla světově známá, ale i díla na periferii, na venkově, díla neznámých architektů, jako je tento případ, do té to ten patří. Pro mě. Možná vás překvapí, že jsem se zařadil Národní divadlo. Podle mě Josef Zítek byl jeden z mála architektů, kteří už v tom 19. století u nás skutečně dosáhli na ty evropské výšiny. Skvělý architekt. Já Národní divadlo považuji za geniální i v tom, jak se vlastně vyrovnalo s tou složitou, komplikovanou parcelou. A když to srovnám se třeba úperníma domama ve světě, které jsem měl hodně na svět, v New Yorku, Paříže, Vídně, ta Praha je Praha. Ale, co je podstatný, hned z první, to jsou 2 skici náhle tuškovi, první, úvodní, datovaný 26. března 1686, 2 dny po vyhlášení té soutěže. Ten Zítek už to prostě hlavně měl hned na začátku. Dílo, které já si cením i pro tom smyslu, že propojuje architekturu a výtvarné umění způsobem naprosto příkladný. Můžeme dál. Skáčeme do začátku 20. století a pro mě takovým klíčovým mezním projektem je 1909 architekt Josef Vlčák
venkoudu Jaroměře. Ty místní obchodník si objednal mladého, talentovaného, ještě v podstatě neznámého architekta, aby mu vyprojektoval obchodní dům s galanterním zbožím. On přišel a navrhl tohleto, což ve své době, v tom kontextu toho data, je epochální záležitost. Řešil to tak, že ho poslal na nádraží, kde on koupil starou kolejnici, kterou mu uvízli na potřebnou míru. To byl základ prvního zavěšeného skleněného průčelí ve střední Evropě. Mimochodem i levně úžasným způsobem, takovým duchu Art Deco nějakým způsobem pracovaný. On teď potřeba řešenou důvěru, že byl taky v té době v Anglii a poznal McIntoshe a celá řada těch lidí tam je. Můžeme dát? Pro mě tam potom patří taky Karolínu. Jaroslav Rágner, málo kdo si uvědomuje, že on to začal vlastně projektovat těsně po válce, že tahle ta hlavní aula byla zahájena její stavbu v roce 1946 a zase propojil tady neuvěřitelným způsobem něco, čeho já si strašně vážím. Historické památky a jejich vlastně revitalizace a znovu vnutí do života tím, že jsme schopni ke středověku, k baroku postavit adekvátně současný výraz, který v tom celku ladí, funguje. Dělalo se to dlouho, dělalo se to až do roku 69, dokonce ta kašna potom tam byla umístěna v roce 1975, ale pro mě zase je to něco, čemu říkám výtvarná syntéza. Přátelé, kamarádi, pedagogové z akademie se podělili na všech těch jednotlivých věcech, které šly až do absolutních detailů, schodů, zábradlí, osvětlovacích těles. Corbusier je Corbusier, Le Corbusier, a já mám takovou slabost pro církevní stavby v moderním hávu. To je strašně zajímavý a strašně komplikovaný téma. A je strašně moc blbej příkladů, když to takhle řeknu. S tímhle tématem není lehké se vypořádat. Ale Corbusier se s tím podle mě vypořádal naprosto geniálně. Že z toho vlastně vytvořil ne architekturu, ale sochu, která má uvnitř neuvěřitelnou světelnou režii a napětí. A pro mě to osobní setkání s touhle stavbou bylo naprosto zjevení. Jenom jednu větu k tomu. První věc po revoluci, když padly hranice, tak profesor Fikryl, který přišel na akademii, říkal, musíme okamžitě kulturní cestu, objednal autobus, sedli jsme večer v Praze do autobusu, ráno ve 4 jsme tam byli a viděli, že nezapomenuté. Ještě tam jeden pochů. Ano. To je taky moje taková osobní libůstka. Architekt Carlo Scarpa je architekt italský, který nikdy nevystudoval architekturu, byl původem sklář. Přes obrazy, kresby se dostal k architektuře. Stal se profesorem na škole architektury v Benátkách a vytvořil celou řadu zase rekonstrukcí. Z nich asi nejznámější je kastel ve Veroně, kde vlastně vytvořil takový historický muzeum úplně moderním způsobem. A jedním z jeho takových drobných věcí, ale uchvatných, je tenhle ten zbytov pro rodinu Brioni, tý malý vesničce San Nicolo Altivoli, kde vytvořil takový meditační místo, hrobku pod symbolickým mostem, meditativní zahradu, věc plná kouzla, intimity, setkání s přírodou, což té architektuře taky podle mě patří. No a končím ještě jeden.
Protože myslím, že to je skutečně naprosto výjimečná stavba, na které mohou být české země hrdé. Architekt samozřejmě Karel Lubáček a jeho kolegové, statici, kteří napřed porušili všechny soutěžní podmínky, ale poté, protože byli naprosto totožněni s tímhle místem a s touhle stavbou, vymysleli geniální řešení, které jenom se stalo symbolem toho města pod Ještědem, ale i opravdu světovým architektonickým hitem, který v roce 69 byl oceněn Perretovou cenou jako nejlepší architektura Evropy. A oceňuji zase vůbec celou tu myšlenku, jak jako na ten vrchol toho kopce se ještě postaví ta čepice. Jak se to všechno technologicky a technicky vyřeší s použitím neuvěřitelných fíglů a českého rozumu, laminátový plášť, lehký, anténa na kyvadlo, aby nějakým způsobem vyrovnávala poryně větru. No počkej, ale na to přišli jako omylem. No já jsem limitovat časem. Já bych vám totiž ukážel tohle obrázku, mohl vykládat půl hodiny. Takže já to opravdu ženu tímhle způsobem. Takže to je pro mě ten desátý článek, který jsem chtěl říct, že i to snoubení architektury a techniky, technologie, průmyslu, statiků, inženýrů, že je pro tuhle disciplínu strašně důležitý. A že se v Čechách nemáme za co stydět. Mám tam čtyři Čechy v top ten, to je dobrý. To je hodně, to jsi to porušil teda. No a ještě tam mám tu jednu blbou. To jsme zvědaví. No, víte, ono asi ke mně se našlo hodně. Dokonce existují různé webové stránky, které soutěžejí o to a jsou tam různý sestavy. Já považuji za hlavní zločin architektury, když se vlastně nekriticky, hloupě kopíruje něco a pak se to ještě nafukuje. A to je podle mě tenhle ten nesmysl, který nemůžete prostě minout, když jedete v Mladý Boleslavi. Je to nějaký centrum firmy FIRT, která je něco na pomezí nějakého zříceného kolosa, skleněných prostě článků, kácejících se profilů. No, proti gustu žádný diskutát, je to vypadá jako hrozný, ale buďme adresní, je to z roku 2006. A architekt se jmenuje Richard Roupec. Děkuji. Výborně. David Vávra mi řekl do telefonu to zadání, znělo tak, co je pro mě architektura. Já jsem řekl, co je pro tebe architektura, pro vás architektura, pro mě. Já jsem si to rozdělil na dvě poloviny, jak tomu rozumím v té otázce. Jedna je, co je pro mě architektura, co pro mě znamená architektura. To je roh mého pokoje. Tam jsou všelijaké věci, které potřebuju. Je tam literatura, hudba, design. Ty věci můžou mít různý účel, na něčem se dá sedět, z něčeho se můžu poučit, z něčeho můžu mít nějakou sebereflexi, ale proč tam jsou, proč je ještě nevyhodím? Když bych z nich měl vybrat ty, které mi dělají radost nejvíc, tak je to třeba tady ty knihy, v nich není příběh, ale je v nich nějaké prostředí. Jedné je to město Benátky, druhé Berlín, ta hudba, i ten obraz od zlínského malíře Zdeňka Macháčka, kamaráda mého, to, ta hudba nevyniká melodií nebo nějakým rytmem, ale vytváří nějaké prostředí, které mě v
táhne. A, ale dělají mi radost, ale ta radost nikdy není tak silná, jako jsem ji zažil třeba na terase Corbusierova habitatu v Marseille. A vůbec Corbusierovy stavby všechny vynikají krystalickou radostí, po mém soudu. Asi by nesouhlasili s námi jejich někteří majitelé a uživatelé. Jsem takové slyšel, ale nebo s nimi mohl mluvit, ale jak napsala spisovatelka teoretička Ungersová, Corbusier byl přesvědčen, že všichni lidé můžou žít šťastně a snažil se to architekturou dát najevo a myslím si, že z jeho staveb, nikoli z jeho textů a úvah, ale z jeho staveb opravdu nedýchá nic jiného, než čistá radost, na rozdíl od jiných kolegů, hledačů řádu, kteří si myslí, že třeba ten řád je pro nás dobrý, anebo že nám nějak jistě v dobré víře ho hledají, že nám nějak pomůže. U něj je to čistá radost, ale tu radost zažiju třeba i tady. Nemusí to být velký autor jako Corbusier. Lze ji zažít mezi stavbami a ty dlouhodobě obliguju mezi stavbami, které vzniknou pod tlakem okolností, obtížných okolností a vyrostou jakoby sami. Toto pravděpodobně má nějakého autora, je to ve Zlíně v továrně, takže jistě pod tím nějaký architekt je podepsán, ale ti autoři se ani neuvádí, nebo ty návrhy potom omlel čas a vývoj, protože to byly opakované projekty, ale radost z nich je. A nemusí to být jenom moderní záležitost, ale tady je italské, středoitalské městečko, původně etruské Todi, kde jsme byli před 28 lety se školou. Tehdy nám říkali, že se tam narodil architekt Bramante a že pomohl to na městí upravit. Já jsem si říkal, že vám to tady řeknu a pak mě napadlo, že bych si to měl ověřit. Tak jsem to začal včera hledat a on tam akorát postavil nějaký kostel, ale o tom, že by se tam narodil, není nikde ani slovo. Je to jedno, je to prostě strašně starý, někdy od 12. století, je to navršené dílo generací, ale od první chvíle, když jsem to před těmi 28 lety viděl, tak myslím si, že neuplyne týden, kdyby se mi ten dojem nevybavil. Čili to je, co je pro mě architektura, lidské dílo, které mi dělá radost, větší než nějaký jiný díla. A teďka druhá možná odpověď na tu otázku, co je pro mě architektura, co považuji za architekturu. Vlastní dům Františka Lidie Gahury mě pronásleduje od dětství, to spojení té nové stavby s tou stavbou lidovou vedle sebe na Kudlově. Vždycky jsme kolem něho chodili, když jsme chodili na hřbitov s babičkou tou delší cestou a neustále jsem prostě ho sledoval vždycky. A ono se k němu nedalo moc dojít, on byl zarostlý, až teprve teďka před nějaký pár let zpátky, když jsme někde nedaleko něco dělali, tak jsem zjistil, že se dá obejít ze všech stran a trochu prohlédnout. Když jsme chodili na ten hřbitov, tak nedaleko z jiného hrobu byl Gahurův náhrobek. Vždycky, když jsme tam byli, tak jsem k němu zašel a ten jeho až rozverný tvar jakoby neodpovídal tomu, že je to ani náhrobek a že jsem k němu zašel a vždycky, když tam jsem, tak k němu zajdu a to je vlastní těm stavbám, které tady ukazuju, oni mají nějakou zvláštní gravitaci. Prostě vždycky, když někde poblíž jsem, tak k ním musím a když je neznám, tak si prostě tu pozornost připoutají. Tak to jsem v 90. letech jednou jel přes Míškovice, protože byla rozkopaná nějaká hlavní cesta. Myslel jsem, že nabourám, tam jsem musel zastavit.
A viděl jsem tam tento kostel od zase Františka Luděje Gahury. Tam bude těch Gahurů pár ještě. A nebo ne, teď jich tam bylo pár. A tehdy nebyl ještě internet. A já jsem nevěděl, kdo ho projektoval. Nikdo to nebylo napsáno. Ptal jsem se kolegů, starších, zkušených. A domníval jsem se, že by to mohl být architekt Kopřiva. A jeden z mých kamarádů mi to potvrdil. Já jsem pak 2 roky šířil, že výborný kostel od Kopřivy v Míškovicích. Tak pak mě vyvedl z omylu, myslím, že Karel Havlíš, ten to věděl, že to je Gahura. Takhle jsem našel tento kostel, stejně jako tento dům od Vladimíra Beneše v Říčmanicích, za Bílovicem a nad Svitavou. Taky jsem projížděl kolem a myslel jsem, že je to stavba ze 70. let, vypadala svým výrazem. Vladimír Beneš ho postavil pro svou matku a Vladimír Beneš byl architekt, který byl praktikantem u Le Corbusiera. A to jsem měl zmínit ještě předtím. A Gahura byl, sice se s Corbusierem sešel několikrát, ale nepochybně z toho, co je k dispozici za písemné materiály, tak byli kamarádi. Gahura byl nepochybně temnější asi letory než Corbusier, ale není to asi náhoda, že byli kamarádi. A Vladimír Beneš byl u Corbusiera praktikant a ten dům kreslil, když byl na té praxi. A traduje se historka, že snad mu s tím Corbusier pomohl nebo poradil tím návrhem. A abych se netopil jenom v minulosti, tak stejně magicky na mě působí tento dům v Brně na nároží Burianova náměstí, který je od mýho někdejšího spolužáka Tomáše Pilaře, který si postavil nedávno, postavil si ho v podstatě sám pro sebe nebo v polovině jednoho patra má ateliér, zbytek jsou různé prostory k různému pronájmu a ten dům tam vyrostl tak před rokem a půl, před 2 lety. My jsme kousek nedaleko dělali nějakou rekonstrukci a celý ten rok a půl, co jsme tam dělali, tak jsem vždycky jezdil kolem něj, protože prostě mi to nedalo, abych, i když jsem tu cestu tam kudy neměl, tak jsem kolem něj vždycky projel. Tak to já považuji za architekturu. A co není, ho to nemá. A co není, to nemá. Dal to zadání, tak jsem myslel, jako co pro mě architektura je jako osobně. Ale trochu jsem to spojil tak s tím, co i architektura je jako obecně. I když teda Jirka řekl, že budeme mluvit, kde jsou dějiny světové architektury a pak tam byla 1/4 z Čech, takže jako my jsme centrem architektury, se to dá říct teda. Já to tak interpretuji. Dobrý, v pořádku. Takže taky nakonec to zadání, který si sám dal, si tak trošku porušil, že jo. Já jsem, když jsem o tomhle si říkal, tak jsem řekl, že si to radši namaluju, aby to bylo vlastně nějaký jako zprostředkovaný nějakým mým zážitkem osobním. Takže pro mě největší architektura je boží krajina a že na to není a že vlastně to, co je tou rukou boží od rostliny po strom, je v nejdokonalejší kompozici a že vlastně člověk se k tomu jen tak chabě přibližuje, ale protože má ten dar vlastně toho geometrický úvahy a toho vlastně ideální proporce, jako je tady daná to Da Vinciho kresbou, takže vlastně člověk s tou krajinou něco dělá. Čili pro mě je základ v tom, v té krajině a já jsem si k tomu teda napsal veršíky, tak jestli mám je číst? Chci slyšet souhlas. No jestli se vejdeš do parka. No dobře. Tak tady je takový obecný. Co je to architektura? Architektura je denní hmotný chléb. Architektura, měšťanský salon, ba i Kristův chléb. Architektura, na nočním stolku lampa. Architektura, v lese celta trampa. Architektury se celý život nezbavíš, nakonec náhrobek ti děti postaví. Tak. Pak samozřejmě podobně jako Jirka bez Řecka by asi ta naše architektura nebyla a
Co chci teda k tomu říct, že vlastně nejen architektura, ale celkový náš způsob života, naše zábava, náš sport, divadlo, filozofie, základní uvažování, geometrie a ba i vlastně to, co mě fascinuje, že Jirka určitě uzná správnou odpověď, co je toto. A kam se dostal? Do kompozitní hlavice. Ano, takže obyčejný plevel se stává jakoby božskou tou ozdobou, čili i v této architektuře, která je jaksi jako oslavou Bohu a je něco, co překračuje naše běžné dny. To má vytrhu z historku, až potom přibese. Jo, dobře, dobře. A taková otázka na tebe, já jsem jí měl v jedné knížce, čím Josef, tvůj milovaný Josef Zítek nahradil kosmopolitní Akan? Domácí čekankou. No, výborně. To mi jednou řekl tatínek, tak se nahoru pamatoval. A na... Je, teď vám přečtu takovou drobnou básničku o řekách. Nač nosit sovy do Aten, Řecko má dnes svůj problém. Tam nepotkáš Platona, při placení řek dluhy má. Proč ne? Vždyť již dávno dali světu proporce drama i Pythagorovu větu. Takže řeku můžeme platit do nekonečna, protože bez nich by se neměli nic, takže jako nás to vůbec nemusí mrzet. Tohle je jasný, pro mě teda samozřejmě největší hybatelé architektury jsou politici. Takže architektura je politická věc a musí být osvícení politici. My jsme měli asi tak dva v tý, nebo... Tak máme Karla IV. Že jo, a Masaryka zahle možná, a mezi tím teda takový, no tak to jde, a teď asi zase 500 let budeme čekat. Takže ale, co je teda u toho Karla IV. Pro mě teda největší je prostě je jednak to určitá pokora vůči vlastně těm chvílím, co ho přesahujou, a soustředění na daný problém, takže když zakládal Nový město pražský, odešel do kláštera a tam 3 měsíce o tom uvažoval. My bohužel dneska si tento luxus nemůžeme dovolit, takže ale taky je to potom na těch našich úvahách vidět. A je to potom spojení jako s hlubokou zbožností a že ta architektura je nejen v tom obrovském celku, ale v tom nejběžnějším úžasném detailu, počínaje korunou a počínaje výzdobou třeba kaple svaté Kateřiny. Jo a ještě takový veršík. Jo, to mám, a ten můžem skočit. Ten je z dětské knížky. Pro mě úplně základ, kdo vzal ty řecké tradice, je Palladio. Já neznám druhýho architekta, který dokázal takhle vlastně zacházet s jednoduchostí a s krásnou proporcí, proto je pro mě Palladio úplně jakoby na vrcholu té architektury, která pro mě je i základem současné takové té vyabstrahované architektury, té architektury, která vlastně nemá žádný zbytečnosti v sobě, která je symetrická. Tohle je byla rotonda ve Vicenze a naschvál jsem tam nakreslil i ten řez, protože pro mě architektura se vždycky pozná z řezu. Vždycky jakoby fasáda vás může zmást, ale v řezu se ukáže, jestli ta architektura je dobrá nebo ne. Na to přečtu drobnej veršík. Některé ty veršíky vznikaly před 3 dny, takže to jsou... Cože? Co jste říkal? No, horší verše. Horší věci než za 3 dny. No to není nějak. Třeba za 2 vteřiny můžete stvořit lidský život, že jo? To čas nerozhoduje o tom, že jo? Stavby Palladia, druhý Palladia. Jak Zeus na architektonickém nebi trůní, v jednoduchosti geometrie našel 1000 vůní. Tak tady se s Jirkou protnem, protože Jirka mě přivedl na cestu, nebo napomohl mi k cestě za... protože já jsem jeho první žák tady, jo, já jsem první žák tady Jirky Kotalíka na akademii a vlastně pro nás ta Zelená hora, nebo celý dílo Santiniho bylo skutečně zvláštním v té době zpátečnickým propojení, protože stavěl Santini pro řády, které měly svoje zlaté období v gotice, proto Santini sahal ke gotice a spojoval ji s barokem a vytvořil něco úžasně dramatického, monumentálního a to přiřknul nejen třeba půdorysu kostelu,
obyčtově, že jo, nebo statku lira, dal to i vlastně obyčejným vlastně funkčním stavbám. A já k tomu mám teda z takové starší knížky, kterou jsme dohromady s Jirkou dělali, 30 obrazů z dějin české architektury, kde tím, že jsem Jirku pozval k autorství na té knize, tak najednou jsem zjistil, že pro mě tam není místo. Tak jsem si vymyslel takový útvar, co se jmenuje grafický básně, čili tady ta báseň je takhle napsaná jakoby do té Zlaté hory. Takže tuhle báseň vám zkusím tak jako přečíst. Uslyšíte tam slovo vejmluva. Vejmluva není výmluva, ale byl to opat ze Žďáru, který přizval Santiniho k té uchvatné práci. A další věc je, že Santini byl u otevření svatého Jana Nepomuckého hrobu, že jo? Jo? Je to tak. A svatého Víta. A tam našli vlastně jazyk. On to byl asi kus mozku, ale oni si mysleli, že to je jazyk. A proto Santini všude dával ten jazyk jako ten jazyk, který zachoval to zpovědní tajemství, jako to velikou morální jako očistu. Zelená hora již odhalená, odhodlaně zalomená. Všechno na stokrát se proplétá, jak do kubismu hvězda zaťatá. Ví, co ví, je jedinečná. A všude, všude jazyk. Jazyk je zvyk. Mámy ví. Však vejmluva, ne výmluva, vejmluva tento ví. A znova osnova snová, pokaždé jiná, barokně libá, ostrý roh žiletka Santiniho domu, chodba nebeského domu. Pokorně do kolečka nikdy nekončí stop hajku. Vesmírné skutečnosti bajku, ne krajku. A znova osnova snová, pokaždé jiná, barokně libá, ostrý roh žiletka Santiniho zlomu, chodba nebeského domu. A znova osnova snová, pokaždé jiná, barokně libá, ostrý roh žiletka Santiniho zlomu, chodba nebeského domu. Teď jsem skočil zítka, což teda, tím jsem tak váhal, taky jsem jich měl jít. A protože jsem se narodil v Praze v Braníku na Dobežské skále a kdysi Bohumil Kubišta nakreslil jako zásadní kubistický obraz lom Braníku, což tady jsem tak jako neuměle zachytil, čili tohle jsou ty Romy, tady teče Vltava, tohle je Zlíchovský kostelíček, tak nějak ten kubismus do mě vstoupil jako taková věc, který se nemůžu nějak zbavit. Sváťa tady se nemůže zbavit možná těch krychlí, já toho kubismu zase, jo. To je to, že opravdu člověk, kde žije, tak nějak mu to vstupuje do té krve. A proto, když jsme dělali divadlo Švandovo, tak jsem tam udělal titány jako svítící, takový perspekci. No a do toho hned taková ta pomývost vlastně toho kubismu, když se stane oficiálním slohem, národním stylem, jako tady jsem dal ten slov, tak trošku ta architektura, když je najednou jako součástí chtěného politického diktátu, tak umírá, stává se formální věcí. Veršík tady na ten střední sloup, který je kde? Ano, správně, u Pinkasu, tak ano, to je nejrychlejší odpověď. Čarovně stejný do všech stran, králíčků v kubismu Ostrohrad. Kamarádi měli tady toho Le Corbusiera, já bych k Le Corbusierovi řekl, že trošku jako u něj mě vadí to, že vezme peníze toho, kdo si to objednává a na ty peníze se tak předvádí. Jo, když jsem jako hodně přísnej. Čili pro mě Los a Franco Lloyd Wright jsou cesty ve 20. století mě bližší, protože víc naslouchali těm, pro koho dělali tu architekturu. Tohle jsem vzal první takovou z těch staveb, je to Kaufmanova vila v Pensylvánii, kterou navrhnul Frank Lloyd Wright v 30. letech, kdy vlastně takový jednoduchý horizontály jsou nad medvědním potůčkem, který ovšem není jenom takovým tím provoněním toho interiéru, ale má jako zcela jasnou funkci, protože ten dům v letních měsících ochlazuje, naopak večer to zase zcela jednoduchá taková koule naplněná vodou, která je v krbu a když se vyklopí, tak ten dům temperuje, čili takovej pro mě první ekologický dům. A pak ještě to je, tam mám takovou tu pobídku, který se stále vracím, dvakrát jsem už jí navrh, že tam je okno do rohu, to okno se takhle otevře a vlastně mizí, tam není ta tyčka. Dvakrát jsem byl navrh, nikdo to ze současných kovlářů neuměl udělat bez té tyčky. A verš na to je nějaký.
Bílé horizonty v přírodním zlomu. Mizí fyzické hranice lehkonohého domu. No a pak pro mě největší teda urbanistický zázrak 20. století, město Brazílie, stvoření opět teda politikem s českými kořeny, Žuselinem Kubíčkem, který vůli poměrně mladého národa vlastně dokázal politicky prosadit, protože v ústavě bylo to už od poloviny 19. století, že Brazílie má mít nový město v těžišti té obrovské země a v kongeniálním spojení s Lucio Costou, Oscarem Niemeyerem a zahradním architektem Burlem Marxem vzniknul tenhle ten brazilský zázrak. A já nevím, jestli na to mám... Jo. Ano, to je z jedné teda knížky, co vyšla loni. Zapamatujte si čtyři jména, ať září jimi čestná brazilská stěna. Město lidmi vyzrálo jak víno, hlavní osnovatel Kubíček Juscelino. Obrys ptáka hlavní urbanismu Kostra městu přisoudil Lucio Costa. 20. století architektury vítěz Bart i car, jedinečný Niemeyer Oscar. Rostliny dlažbu parky tedy pák zprovázal z domy svůní tropů Burle Marx. No a teď tady je to, čo, protože my jsme děti v Bruselu, jo, a vlastně tenhle ten styl, který zlidověl, i když byl intelektuálním stylem, a ten styl, který přišel po smutku stalinské architektury, ale ještě z pamětí prvorepublikové kalety a ušlechtilosti, tak vlastně ovlád nejen jakoby pražský salony, ale i nejprostší chaloupky, kde prostě lidi se ráno budili s budíkem, vyhazovali se ze střísní skříně, nahrazovali je takovýmto nábytkem, plastovejma sedačkama, jak napsal přítel, které vytlačili Jurije Gagarina z obětí zemské tíže vzhůru do kosmu, proto nám je ten Gagarin. A který vlastně, když chodil dřív malíř, tak vám řekl, paní, chcete to i strojuhelníkama nebo tak? Takže jsem našel i ve dřevěnici v Bromovském vývěšku vymalování Brusel Expo 58. A na to je jenom takový základ písničky, která by někdy mohla vzniknout. My jsme děti Bruselu, červená, modrá, žlutá teď. My jsme děti Bruselu, v plastu slisová nový svět. A teda pro mě, co je teda architektura nejvíc autentická, je možná architektura, která nevzniká v dílnách architektu, ale z normální potřeby bydlet kdekoliv na světě, čili z nějakého intuitivního, ne tak estetizovaného způsobu vzniku, jako jsou africké stavby z hlíny, arabské stavby z pálených cihel, tady tyhle ty zemnice, které vlastně jsou někdy třeba jenom vykopané v zemi, někdy jsou udělané z kusů dřeva, jurty kočujících Mongolů, nebo takový už sofistikovanější vlastně zemnice třeba severní Evropy. K tomu verš. Víc než architektonické týmy, přírodou zní vlastní rýmy. Normální přirozenost od věka, dřevo, hlína a ruka člověka. A tady jsem na jedné přednášce si dovolil říkat, prosím vás, znáte tento funkcionalistický dům, který je teď znova objevený na předměstí Prahy? Jako poznáváš ten dům? 30. let, taková vlastně funkcionalistická stavba. Ne, to je takový vtip, je to můj barák teda, který je asi 5 let starý, ale samozřejmě, že když dělám architektu, tak jsem si řekl, že jednou bych taky věnoval sobě i vlastně jakoby těm neumělým pokusům o nějakou cestu, kterou vlastně, jak kdysi Charles Jenks definoval domy jako dekorovaný boudy nebo kachny, že jo, ta Corbusierova je kachna spíš, aby tady jsou to spíš jaký dekorovaný boudy, tak já vlastně nemám na to dělat jenom ty nedekorované boudy, takže tahle ta stavba, která je pro doktora, kde jsou vlastně okna jako prášky, ale na tom domě, která je taková jednoduchá stavba, vlastně musí být něco organického, tady jsou tam otisky nějakých takovýchhle jako zvláštních
skamenělejch nějakých živočichů, který odkazují taky k tomu, že třeba nějaká ta tradice toho lékařství je tady dlouhodobější. A pak ta pátá fasáda, vlastně, že by nahoře ten dům taky měl promlouvat i tím svým hořejškem, kde je takový srdce, který je jako poselstvím pro ty, kdo třeba nad tím domem letějí zrovna. No a co architektura není, jsem se říkal těch stovky baráků od těch přemkopodlahovských skleníků až přes všechny ty podnikatelský baroka, ale pak jsem si řekl, že architektura pro mě není válka. Jo? A tady se tato taková kresba schodiště, který bylo ve Vukovaru, kde jsem náhodou byl v nějakém secesním domě, kde byly secesní kuželky, potom přišla socialistická náhrada, a pak za války to někdo ustřelil, takže jako ta prázdnota toho je pro mě tím, jako tím, co architektura není. Čili jako, když se vraždějí lidi, tak vlastně architektura jako mizí a nemá smysl. Kolik už? Už je to po druhý? Už se přetáhl jako dvakrát. No tak samozřejmě, tak bez verše, takže to bude ještě zpátky ještě. Takže prosím vás takový to, že si máme vážit tý demokracii, kterou máme, jako tý havlovský, kterou jsme možná tak v té architektuře až nezužitkovali a nepotvrdili, a výrok Franka Lloyda Wrighta demokracie staví, čili ke architektuře je nutná svoboda. A pak mám takový dva jenom bonus, co Zlínu chybí, a Zlínu chybí, podle mě, i když tady, že prostě jako tady není ten ženský princip a že ta čárka uprostřed tady není. Jo. A že vlastně ty ženy by tady měly do toho víc promluvit, a že takový ten jako začne něco, co vlastně ty chlapské úvahy jako rozboří. Tak ženy jsou tady, ostatně bylo to na jejich kompozici, tak hurá, pokračujte dál. Naše návštěvníci se pokusí odpovědět. Ano. Já bych u toho Vitruvia. No, ano. Korinský styl podle Vitruvia v jeho architektuře, jeho traktátu vznik tak, že v Korintu zemřela mladá holčička a velká žalost v rodině, a na její hrob jí dali dráčený koš a do toho dali hračky. A na tom hrobě zcela jako samovolně, impulzivně vyrostl ten akant a postupně prorostl tím košem a les těma dírama v tom koši ven a zase se takhle zabalovala směrem dolů v těch jednotlivých patrech. Išel kolem architekt Kalikrates, zaujalo ho to, nakreslil to, přidal k tomu hlavici s jonskou volutou a zrodil se korinský zlat. A to je pravda? To je Vitruvius, tak píše. Tím lépe ještě. Já, čili architektura má ještě spoustu krásných životních příběhů. A po kterých známe pouhej zlomek. Tak. Takže my vás budeme vyvolávat, my všichni ne, jsme... Ne, tady se někde já, ano. Já jsem Berkovský balík, který se tu ostal náhodou, protože tak putuval vlastně k Česích nebo těch vesnicích. Já jsem rád, že se to zakončuje. Nebo jak se v tom závěru jste měl ty vesnické stavy, protože se pohybují po těch vesnicích, že někdy mě hru zajímá. No a tak někdy se pohybují po městech, že nějak si dokumentují prostě záležitosti pokladů jako této země, které se stávají rozvalinami, ať jsou to vesnice nebo města. A měl jsem takový úmysl vás vyhledat, že? A pak se to nějak vzdal, protože mám takovou nějakou venkovskou náhodu a teď se mi to povedlo náhodou, že? Šel jste kolem, zrovna z vesnice do vesnice a... Měl jsem plakat, tak jsem hledal alternativu, protože tam nesou další nerozlučují od věci. Že já mám tady k dispozici fotografie, které tu mám taky náhodou. Jak si to tak fotografuje? To už není náhoda možná. Já jsem měl jako dvojinou jaksi potřebu, že? Mají 10? O vás jsem nevěděl dneska, že tady bude. Zjistil, až jsem tady přijel. No, a vlastně mám třeba Ostravu, že protože jsem Ostrava, víš, že to je možná slyšet, já bydlím ve 30 pod Hostýnem. A teď mám napocený za nějakých pár roků zpět, nebo v lodi,
vlastně centrum Ostravy, že, které možná znáte, protože vy dovedete komentovat věci s humorem a tak, jak jste komentovali, já nevím, ta hlavní města, které jako to vaše pořady, no tak jsem chtěl najít způsob, jak vás dohnat k tomu, abyste komentoval tyto záležitosti obrácené strany mince, jako těchto 25 let, že? Na to centrum Ostravy, tam projdu 500 metrů a tyto dvě ruce mi nebudou stačit k tomu, aby napočítal rozvaliny jaksi nejlepší ostravských kulturních památek prvorepublikou, že? No a vedle toho stojí, a to je skutečně v okruhu, já nevím, vedle Moravskoslezského divadla, které postavili nebo jaksi rekulturovali jakýsi pan architekt, Klimaš, pan Havlíček, že no tak musím říct, že je to velice, nebo dle mého názoru velice kvalitní, že? Vedle toho 30 metrů. Dobrý, promiňte, ale otázku. Jo, tak, jo, otázku musíte říct. Teď je to na otázky. My jsme taky měli časový limit, jo, možná jinak nevím. No tak co s tím dělat, jako, jo, že jsem jel... S tou Ostravou! Ne s Ostravou, byste to upřesnili, že to není jenom o Zlíně, že to je o celém jakémsi okruhu, že no tak co dělat s tím, že se mi spousta věcí, protože architektura je politika, teď ty politiky to nezajímá, co já mám dělat, když mi ty politici nevíte jako zavřou. No, tak jednak musíte se snažit zvolit ty, který by vám tu hubu nezavřeli, to je první. Máte demokracii, jako jo. Já si věk, že to nepřežiju, že no, to se taky může stát. Takže dobře, tak já to ukončím ten svůj monolog a ty fotografie vám ukážu třeba potom, já jsem nechtěl rušit. Ne, no, to je dobrý, jako jenom teď to byla jako otázka. Ale vy jste to vzal jako příspěvek, dobrý. No tak já to často tak beru, že? Jo, no. Že jako v demokracii mám právo mluvit svůj. Jo, jistě. Já jsem to úplně tím, že jsem perfukský balík a tímto způsobem nám podávám, že se tady jako jenom dneska, protože vy mi to potvrzujete, demokracie je stavba, že? Vlastně no. Byste mi to všemi 10 body potvrdil, ale já nemám sílu na to, aby jakýmsi způsobem, dobře, ne, dobrý, tak děkujem za otázku, která byla. Někdo se k tomu připojí? Já nevím, co bych řekl. No, ne, nemám, dobrý, tak jednou věci. No, mám vás inspirovat, kdyby to bylo. Potom to vyřešíme, dobrý, jako. No, já teda ještě teda řeknu slovo, jo. Jsme dneska ráno, jsem zaslech úžasný slogan. Politici by měli přestat dělat politiku a začít myslet. No. Možná, kdybychom se dočkali v té architektuře, nikde k času. No ale furt je to dá dobrý, protože tohle můžeš říct. No jo, ty jo, takže jako... Dobrý, tak než pán vyndá fotografie, ještě nějaký dotaz? Ano. Tak já sice mám spoustu takových věcí, které by se vtahovaly ke zvědu, ale zeptám se jim, co říkáte na stanice Metrádě? Stanice Metrádě, a který to jsou? Aha, já tam tudy nikdy nejel, tak. To je třeba prosek, nebo co to je? Metro D, takže to, které ještě nestojí. No to jsou ty, to jsou návrhy. Aha, tak... Víte, já se musím přiznat, že já nevěřím žádný architektuře, dokud není postavena. Mě žádný prostě projekty a návrhy a vizuály se prostě nevzrušil, pro mě důležitý a říct, co stojí. Pak už no počkej, to, počkej, že... ale seš předsedou několika komisí, která řeší návrhy, tak pozor, to nemůže říkat. Jinak se sám teda podkopeš tady. No, dobře, ale to stále hodnotíme návrhy. A já jenom hlásím, že, a to je hrozný omyl, že komise v porotách a v těchto věcech vybírá nějaký jako definitivní vzhled nějaký stavby. Porota vybírá architekta, který svým soutěžním návrhem projevil, že je kvalifikován pro to, aby tento úkol nějakým způsobem plnil. A pak je ještě dlouhá a daleká cesta k tomu, aby skutečně vzniklo něco,
co jako splní ty parametry nejenom architektonické, ale i ty parametry ty vlídnosti, udržitelnosti a nějakého kontextu. Odpověděl jako politik. Sláťo? Já bych tomu řekl, že samozřejmě nevím, jaký ty nový stanice metra budou, ale že v souvislosti s nimi se objevuje taková ta argumentace tím původním metrem pražským, těma původníma trasama postavenýma za komunistů a argumentuje se tou účastí výtvarných umělců a architektů a tak. Já myslím samozřejmě, že není jako správný, že ty návrhy vznikly někde pokoutně, bez výběru, bez soutěže, zadaný prostě z ruky. Ale na druhé straně já nechovám žádný velký sentiment k tomu starému komunistickému metru. Mně přijde často přeplácaný a já jsem v té době, kdy vznikalo, velmi obdivoval takové to prosté budapešťské metro s těmi jednoduchými plastovými designy, lavičkami bez toho sklářského umění a bez těch hliníkových rysů barevných a tak. Takže já se nechám překvapit, co z toho vyleze. Ale samozřejmě jako dobrou cestou, správnou cestou ty návrhy pořízeny nebyly. Ale jo, tady už tam tu. Teď to proběhlo novinama. Aha, jinak samozřejmě metro není stavba, protože té socialistické době chyběly jakoby ikonické stavby, protože nebyly kostely, tak byla víra v metro nebo v obchodách, takže ta doba se projevila tím, že se jako povyšuje metro na kostel, což je teda samozřejmě blbost, jak říkal tady Spáťa. A ty nejlepší metra jsou v Londýně a v New Yorku, kde jsou to velice účelové věci. No. Já mám tu jako ještě poznámku, málo kdo ví, že o to, že v Praze nakonec jako zvítězila myšlenka metra, se zasloužil architekt a jmenoval se Jaroslav Fragner. Protože pan profesor Fragner byl velmi oblíben mezi svými žáky a skupina jeho žáků, si 6 žáků se velmi intenzivně zabývala tímhletím problémem, protože v té době se nesmožitelně bojovalo mezi konceptem podzemní tramvaje a metra. A podzemní tramvaje velmi, velmi vítězila, protože v té době se říkalo, ale jako metro to je těžký a to do Prahy nepatří. A sovětské zkušenosti, ať si je strčíš za klobouk, my máme svoje tramvaje. Který to byl rok? No, 67, 68. 8, tak to bylo 68, jediný 68, možný jako. 68. No. Hlavně rozvrtali mustek, jo. My pak zjistili, že kdyby to skutečně dělali ze zhora všechno, takže zničí půl Prahy. Zjistili, že kdyby se jim jako tam jako podělala jedna tramvaj, což se běžně jako stává, no tak jako by celý, jako celá pozemní dopadla vypekla, takže nakonec tedy pan profesor Prahde zafítil, že studenti udělali takové kolečko u všech možných prostě tajemníků, až po jednoho z nejvyšších tajemníků potom narazili na pokopení a všechno se to skutečně zvrátilo, že se nakonec postavilo to metro, na který jsme ze začátku nadávali. Protože to metro, jako, já souhlasím, že zejména ty první věci byly takový jako, trošku jako, nejasný, fetížený podle toho ruského vzoru s blbýma vagónama, ale já jezdím po světě a já musím říct, že to pražské metro funguje výborně. To je dopravní stavba a tam jde o to, aby fungovala a jestli potom vylezu nahoru do nějaký hrůzný haly jako na proseku nebo do nějakého vlastně úplně jako neutrálního interiéru, je úplně jedno. Hlavně, že jsem tam včas a rychle, bezpečí. Já bych vás tam ještě jednodušší otázku, což jak je pro vás pro historika, pro architekty obraz dnešního Zlína. Ještě jaký je pro nás jakoby výraz dnešního Zlína? Tak to je, prosím vás, na to bude, jsme se dohodli příště konference. My vám to asi tady ve 2 minutách nespovíme, protože otázky, které jsme řešili, je nejdřív zachování celého tyhle ty enklávy těchhle z těch rodinných domků, které už nefungují třeba prostorově, tepelně a tak dále, ale vytvářejí mimořádný, krásný, harmonický životní prostředí. Co s tím? Druhá věc je dostavět náměstí nebo ne.
u radnice a třetí věc je, jak spojit továrny vlastně s tím náměstím a udělat z toho jedno město. A to každý je, to je jedna konference, takže takovýhle problémy jsou a asi se nějak bude v příštích tady radnice na to hledat odpovědi. I ve veřejné diskuzi, překvapivě. Nebo. A to bylo to původní zadání. A to bylo zavíjí, jo? Všichni tři pánové, protože musím přiznat, že jsme zjistili, že toto je jenom první mezikrok. Že jsme si to prošli ve Zlíně, ale bude na to navazovat potom větší debata. Takže je čtvrtá verze dnešního programu. Toto byla ale ta původní verze, já jsem to nechtěl prásknout, ale musím. Ale ještě odpověď, ještě bude, tak ještě Sláďa odpovíš. Chceš na vše, to můžu? No, já myslím takhle, architektura je odrazem své doby. Jo, to chcete, nechcete, tak to je. Pro mě dnešní, a jmenoval jsem Zlínu, ráno jsme vyšli, jako skončili jsme někdy, já nevím, ve dvě, prošel jsem opravdu tohle to město, ne poprvé, nějakým odstupem, a musím konstatovat, že pokud to takhle je postavený, tak je to dobře, protože tady stále cítím, že jsem ve městě, kde se ten Baťův odkaz a ta architektura meziválečná se ctí a respektuje, že je tady snaha nějakým způsobem s tím pohnout dál, ale právě, řekněme, určitou odpovědností těmhle těm hodnotám, které jsou skutečně mimořádný, světový a jsou tomu městu na okresu, a že to město není bezhlavé, při, řekněme, realizaci různých úžasných současných projektů, možná tady účast někde nějaký jsou, ale na rozdíl od jiných měst, třeba zrovna té Ostravy, o které jsem mluvil, je cítím trošku v tom druhém plánu. A naopak s tím, že i celá řada domů, které jako řádově původně jako nikdo nepovažoval za nějaký zázraky, no, různé elektrické bytovky a různé věžáky z 50. let. Když se dopucu, když se nějakým způsobem renovujou, tak jsou úžasné. Takže kamera chválí. No, já znám Zlín samozřejmě důvěrně. Já bych potom měl otázku, jo, protože já ji zapomenu. Taky řekněte. Mě inspiroval tady pan historik, že architektura je odkazem doby, že? Nebo odkazem doby, což je, nevím přesně, kdy byly postaveny jižní svahy, jako tady na Zlíně, že? No, v té době, kdy byly postaveny, znamená 60. let. 60. let. Tak mě řekněte, jestli jsou špatný nebo dobrý. Mně připadají dobrý. No, čím, já... čím mladší, tím horší. Tak obecně. Já si souhlasím. Dobrý jsem. Dobrý. Sváťa? No, že znám Zlín důvěrně, on samozřejmě to jste si asi museli všimnout, že za posledních několik let ohromně prokoukl, ale je to podle mě tak, že to, co bylo v škaredý, nahradilo nový, pěkný a takový základní strukturální problémy, které to město v centru třeba má v genech, tak ty samozřejmě zůstávají a nemůžou jinak, protože to město je poměrně mladý, souvisí to i s těmi jižními svahy, protože je prostě jedno obrovské město, nebo teda město okresní, velikosti okresního města, že je na jižních svazích a teď se nějak přepravuje do toho centra a já si myslím, že je potřeba prostě neustále jako bádat nad idejema, jak ten Zlín dotvořit, protože vlastně to Baťovské centrum nějak vzniklo, přitom se nějakým způsobem vykostilo to centrum staré, pak ještě v 50. letech byly nějaké úvahy nad tím, co s tím centrem udělat a pak byla průrva až do roku 2000 a teď se naštěstí postupovalo správně, že se odstranilo to, co bylo ošklivý, dalo se místo toho pěkný, ale teď by se mělo prostě každých 5-10 let prostě pořádat ideová soutěž třeba, až se třeba za 20 let přijde na to, co s tím středem města. Samozřejmě myslím, že dlouhodobý problém je, že se v těsné blízkosti centra, ne že nebydlí, ale málo bydlí. Jo? Oni to nejvíc zachraňují ty domečkové čtvrti, které k němu
přiléhají, ale pořád je tam spousta děr, ve kterých by měla být mnohem větší kapacita lidí, kteří by tam měli žít. A zase to trošku zachraňuje univerzita, která prostě to prokrvuje lidma, kteří potom přes prázdniny tady třeba nejsou, nebo na Vánoce odjedou domů, ale tak to. Zase město tvoří především studenti, takže díky za ně. No, jistě. Tak poslední asi dotaz, nebo protože, jak je to s časem? Dál? Ještě tak 4 hodiny, abyste pak dokázali připravit vlastně tu další vernisáž, aby byl nějaký mezičas. A takže je kolik? Je 4:45 a říkali jsme do 6:00. Dobrý. Tak já se zeptám, Davide, kdy jsi byl poprvé ve Zlíně? Ve Zlíně, no velice jako mladý, asi jako 6letý chlapec. Protože moje rodiče tady měli kamarády a vlastně od té doby, takže přes 50 let jsem jezdil. A ty? Tatínkem. Já taky s tatínkem. A s maminkou taky ne. Který tady zase jako měl kamaráda, který se nám Miroslav Plánka a byl ředitel domu umění. Takže vždycky, když jsme se tady pohybovali po Jižní Moravče maminku ze Strážnice, tak to byla jako pojená návštěva. No a tak jako vždycky mě říkala, tohle to je ta architektura, a tohle to je ten Makovský. Takže si to tak jako pamatuju jako něco, co on jako považoval za důležité vidět a mě ukázat. Tak mě tatínek, ačkoliv byl architektem, o architektuře v té době vůbec jen neříkal. Sváděl, kdy jsem nebyl poprvé ve Zlíně? 29. prosince 69. Kdy se narodil, jo? Výborně. Tak. Nevím, jestli jsme tady naposledy na ty diskuze, jo? Díky. No. Já budu to představit na vašem seznamu, ne jak tomu seznamu. STB nebo který? Ne. Ne. Jste tam nemá žádnou stavu zvíma. Mně na tom četl já ne. Já jsem o tom vymýšlel. Já se omlouvám na nebesích všem architektům nebi, jestli mě tam teda nedal, pak jsem řekl, a já se nebudu podbízet. Jsem sice ve Zlíně, ale když jsem to takhle všechno prostě vyškrtal a nevyšel se mi tam prostě veletržák a nevyšel se mi tam potěra a já nevím, co všechno tam nevyšlo, no tak jako uznávám, že 21. je světová věc, fandím, roce, aby Baťův památník skutečně jako se přiblížil té eteričnosti toho výsostného prostoru, tak jak byl kdysi dávno koncipován. A myslím si, že urbanistická hodnota tohoto města je asi prostě opravdu v tom livelu nejvyšší. Ale já nejsem urbanista, já jdu za individuálníma stavbama, za individuálníma osobnostma, za nějakýma i svýma možná prostě líbůstkama, tak jsem ten výběr udělal tak, jak jsem ho udělal, tak jako možná hodně osobně, ale čestně. Z toho si nic nedělejte, že to máte. Tam nebyl ani Franklin. Tak nebyla tam katedrála svatého Víta, no. Nebyla tam Saint-Chapelle. Nebo tam Koloseum. Co já jsem si sedl na zadek třeba. Nebyl tam žádný Japonce. Machu Picchu. No. Mexický pyramidy. Pyramidy tam nebyly. Já, pyramidy v Egyptě, to jako no. Jsem si sedl asi na zadek nejvíc, co jsem si vyslal. No. A nedal si tam? Ne? No nakonec se tam nedal. No. To teda má vypadat fakt. Hlavně je Fragner, víc, s Karolínem, teda. Já bych tam v životě nedal. Teda. No, jsi tam dal jurtu, no. Tak no, vidíš tam. No, tam jsem chtěl. A byl jsi pochválen, No. Ne, tak to jsou všechno takovýhle topké ankety, to je jako brde, to vždycky s rezervou. To je spíš jako taková jako zábava stále a mě zajímalo, jak to pojmou kolegové.
mně se líbí, že jsou oba osobnostně a každý to prostě pojal jinak. No. To je zadání, asi každý si přizpůsobil jako sobě. No a dokonce někdo pochopil, že to je rozdíl. Takže nakonec jako připadalo právě ten výsledek celkově ta hromady. Hrozně zajímavý právě, já musím říct tak, jako já použiju cizí slovo signifikant. O tu architekturu, že ta architektura je neuvěřitelně pestrá a neuvěřitelně prostě různorodá a vejde se tam toho hodně. No všechno. No, všechno. A já jenom ještě mám jednu zkušenost a chtěl bych ji tady říct. Teďko byl, včera byl týden a den architektury. Ja? Kruh, což je takový jako bohulibý sdružení v Praze, který nějakým způsobem se snaží propagovat architekturu, už nějaký x-tej ročník, udělal neuvěřitelný vlastně program, kde bylo 159 akcí po celé republice. David byl já byl v Šumperku, já jsem byl včera na Ořechovce. Sváďo, ty jsi byl kde? Já byl doma. Já byl doma. Někdo musí jako stavět, že jo? Demokracie stavíte. No nic, a já jsem měl vycházku na Ořechovce. A na tu vycházku vyšlo 250 lidí. A to byl masakr, protože to skutečně se museli vzít lampače. A viděla se doprava, když se ta masa prostě přesouvala po těch ličkách. To je vycházka, která ztrácí smysl, ne? Ano, ztrácí smysl, ale na druhou stranu mě to neuvěřitelným způsobem nabilo, protože jako kdo se tím může chlubit, že měl na přednášce 250 lidí nebo na vycházce. Lidé mě poslouchali, všechno vydrželi, ptali se a já jsem si uvědomil, že kdybych vynásobil těch 159 akcí, jo, nějakým průměrem třeba i 50 lidí, tak je to obrovský potenciál lidí, který v této zemi se o architekturu zajímají a architektura jim není rozdejná. A to je dnešek je to svět. A i dnešek je to svět. A to mě nabíjí optimismem a já vám děkuju, že jste přišli. Konec!